Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Kolečko. Petra Kolečka možná dobře znáte, i když si myslíte, že ho třeba neznáte, protože je to velmi úspěšný a velmi produktivní autor a vlastně dá se říct autor všeho druhu, od divadelních her, televizních seriálů, scénářů. No. Vynechal jsem něco, nevynechal? No, píšete pro všechny televize? Dopustil jsem se pár nějakých textů, jeden jsem dělal i tady pro paní Hvězdu. Bíla. Takže... Bíla. Takže... On je mladý, jemu některý jména vypadávají. Já jsem Kraus a těší mě, ale... No vlastně i texty teda, to jsem ani nevěděl. Málo a jako blbě, pardon. Ale jako dělal jsem je to dělal. Ráno. Ne, ale tak já chci říct upřímně, mně se líbí Petr Kolečko jako autor, protože je to autor, který testuje takovou hranici mezi snesitelným a nesnesitelným, což se mně zdá moc užitečný v Česku dvakrát. A na druhou stranu někdy to samozřejmě je víc jaksi absurdní, někdy míň, ale je to vždycky napsaný zdatně a řekl bych i vtipně a s dovedností, kterou máte asi vrozenou, stejně jako Bílá zpívá, vy píšete. Já jsem se to učil jako docela, to nejde úplně samo, no. To jako je to řemeslo, no je, kliše, tak počkejte, jako musíme trošku, jiný, no. Musíme vyjmenovat, co všechno jste, no tak pro všechny televize, že jo? To jo, no, to. A... Tady pro tu naší, tady nemají rádi, když propagujeme ty jiné stanice, tím to vlastně chápu. Nemůžeme mluvit vlastně třeba o 80% těch věcech. Toho, co jste dělal, no. Ale tak tady jste se podílel na Vinařích třeba, podílel, no. Taková první věc, kde si vás asi širší veřejnost víc všimla, to byla tahle ta inscenace, ne divadelní. Vojákrovi vlastně. Jaromír Jágr, Kladeňák, to jsme dělali ještě s režisérem a spoluautorem Tomášem Soborou na Kladně. Shodou okolností ho hrál David Matásek. Hrál ho David. Ano, a to jste dělali ale v divadle na Kladně, že jo? Mm-hmm. O což to bylo asi půvabnější ještě? Tohle vlastně byla krásná scéna elektronické tušky, kde vlastně pan režisér využil takovou jako stuhu, kterou otáčel okolo těch lidí, a to dělal ty kroužky a tak. Jo, tohle to, no. Jo, elektronická jo. Tuška. Vlastně tohle ten hraje zárubu, tady pan Večerka. Tenhle ten, aha. Takže... Taková to byla věc. No, ale to bylo krásný taky v tom, že tady nebylo zvykem, aby vůbec někdo přišel. To je Verešová. To je Verešová, jo. Ale taková kladenská, ne? No, no, no. No, ale tady nebylo zvykem, že by se z takového prostředí vůbec dělala divadlo, že jo? A pak to vyvolávalo určitý rozruch, ale lidi to přijali dobře, hrálo se to dlouho, ne? No, tak já už jsem na škole dělal takovou antickou tragédii o fotbale, co se jmenovala Soumrak bodů. Jo. Což vlastně bylo i ve verši a taková to byla 11stránková taková věc. Já jsem tenkrát další text vlastně nedokázal ještě napsat. A pro mě to byly, ty sportovci jsou tak v Čechách podle mě jediný lidi, pardon, kterým ty Češi prostě věří tak nějak, který opravdu považují za hrdiny bez jakýkoliv nějakých ale, jo. Což třeba ty lidi z toho showbizu, všichni to víte, jako ty lidi si o nich myslí různý věci, ale ty sportovce opravdu všichni milují. No, mám 17 slavíků, já jsem v pohodě. No jasně, no, tak jsou tyhle ty výjimky. Nevstekejte ale... se tady zbytečně. Ano. Jako jsem se nechodil jedním stekat. To chvilku vydržte. No, nehledě k tomu, že Brun, když to říká, nemusí to být pravda, nechte ho vykecat a buďte klidná. No. Ale. Takže vlastně, když já jsem hledal nějaký jako hrdiny... Tam jsem přišel jako junák Mudrovák, to vydržíme, ne, no. Tak dál, Petře. Mám to doříct, teda? Ne, řekněte si. Tady je úplná svoboda projevu. Když jsem hledal nějaký ty hrdiny, tak prostě ty sportovci mi přišli, že jsou jako... Ale to máte takový... pravdu. No. Pak byla ještě jedna inscenace, ta byla v Národním, to mě taky bavilo. Tak byl jsi takový punkový, to, co dělá ten Petr Kolečko, nebo to mě na tom baví, že to vždycky zboří ty představy a představuju si některé kritiky a měšťáky, jak se s toho musí hroutit. Ale trošku mě to těší, ale není to někdy samoučelný, no. Má to vždycky hlavu. Tohle máte vlastně na mysli. Tady máme inscenaci. Třeba, tohle taky dobrý tady. To jsou pornohvězdy. To jsou pornohvězdy, to byla inscenace kde? To nebylo v Národním divadle teda. Zatím. Se hrálo v Roxy, to jsme dělali taky s Tomášem Soborou, pak to mělo ostravskou, tohle ostravská verze, to dokonce jako se podařilo udělat dvakrát. Dokonce. A bylo to docela úspěšný, obzvlášť tady ta scéna vlastně s panem Prachařem a
tady Vojta Dyk v tom hrál. Pěkný to bylo, no. Bylo to prostě taková jako něco na pomezí muzikálu a opery. Ježiš, tamhle jako... David. No. Co tam dělal? Tom, on to nedoskoušel. Aha, já ten on to nedoskoušel. On odešel s rázním před koncem, že v tom... No, jako on je ze slušný rodiny, no. Víte? No, ale... Tohleto... To v Národním, jak se to jmenovalo? To se jmenovalo Úl a tam vlastně Úl, už ano, potom, Úl, jak jste jo. O tom mluvil, tam mi napsal teda potom jeden pán, který se na tom pozval, kamarád mi napsal, hele, a víš, že pokusy na lidech už jsou dávno zakázané. Jo. Takže tak to bylo už hodně za hranicí asi. No to jsme hráli asi 7krát vlastně. No a to tak má být, to je správně. A tady to nikdo nedělá, proto je u vás cený a já si toho vážím, že to testujete. A na druhou stranu je to takový protipol z těch televizních seriálů, kde se moc testovat nic nedá, ne? No tak já občas zkouším něco, trošku jo, si tam prošťouknout. A když jste dělali modrou hvězdu taky, že jo? Čtvrtou hvězdu. Čtvrtá hvězda. No, modrá hvězda, to je asi z roku 20, to jsem nebyl, no to jsem viděl já, no. Ale to je dost dobrý. Čtvrtá hvězda. To je krásný seriál. Jo, mm-hmm. Tak ale ona si myslí tu modrou, to je jedno. Čtvrtou. Ale, a nebo čtvrtou hvězdu? Čtvrtá hvězda, no, to takový vexlácký vlastně humor. Ano, ano. No, tak to se mně zdá pěkný, a na druhou stranu. Teď řeknete to, co je blbý. Ne, já nebudu mluvit o tom blbým. Jo, super. To je takový to český vyvažování, tady se každý sám vyváží a pak odejde, že? Ale a nikdo o to nestojí, země lékárníků, ale jako na druhou stranu třeba ta produkce pro tu televizi a seriály, to je hrozný zápřah. Jako, myslím, pracovně. Je, no tak jako je to vytrénovatelný do určitý míry, jako člověk začíná, když začíná, tak prostě je schopnej napsat nějaký počet stránek, když končí, tak jiný počet stránek. No dobře, ale vy už máte teda zaběhlou tu disciplínu, že denně. Musím, no. Musím jako opravdu ráno vstanu a po nějakých takových jako zevláckých jako máte tanecích. Máte nějakou cvičební sestavu jako Lucka? No, takovou, že jako spíš sedím teda, no. Jenom. Ale to je správný. Chlap ráno nejdřív přemýšlí, že jo? No. Ženy cvičej a muž přemýšlí. Za prvé, proč ona cvičí většinou a pak... Musí přemýšlet, co bude dělat, že jo? No a tak dáváte si nějaký penzum stránek třeba? Já se zaprý snažím každý den aspoň trochu něco napsat, když nemám dovolenou. A jinak jako tak snažím se, ale to nebudu říkat kolik, protože potom by ty lidi to ještě víc chtěli, že? A říkal mě Adam, totiž Petr chodil s mým synem Adamem do školy, takže já ho vlastně z vyprávění znám od dětství. A vy jste byl prý jedničkář takový, jo? Byl, já jsem ho chodil doučovat k vám domů teda tenkrát, no. My jsme se párkrát viděli. Jo. Jako, no. Já vás asi nenávistně přehlíd. No, asi jo. Ale... My děti doučovalo tolik lidí, že nemůžu všechny znát. Byly 3 divadla doučovatelů. Tady půl města žilo jenom z doučování. Ale co jsi to doučoval? No, paradoxně myslím, že jako matematiku. Matematiku? No. Což... Jsem si vůbec nevšiml. Teda myslím na výsledcích. No. A on vás jako poslouchal, jo? No ono, já jsem včas něco nevěděl, jak jsem si to jako vymyslel, že jo. Vy jste mu říkal svoje vlastní teorie nějak. No. A on je pak kázal ve škole ve svý úpravě, ne? No, to ještě tak jako, no. Tak ono není divu, že tak rychle mu řekli vždycky, že to. Ale on pak nepropadl u nás tý matika z něčeho jiného, podle mě. No on našel takový zvláštní způsob, že přecházel z jedné školy na druhou, že ani nestihl propadnout. A pak měl druhou fintu, že on vždycky poukazoval na vady těch škol, ale i stavební, že ta škola je špatně postavená. Takže on hledal ideální školu i stavebně a nebyla k nalezení. A ve finále to uzavřel tím, že tam, co byl nejdýl na konci, tam začal rovnou učit. Takže já jsem říkal, že větší výraz krize českého školství, než je tohle, neznám. No. A když jsem se optal, co učí, tak říkal, to je jedno. Takže... Ale... Pořád s někým telefonoval a říkal, že to si povíme potom a vždycky to byly ženský jména, takže zdálo se mi najednou, že ta škola může být pěkná. A vy jste byla tenhle jedničkář teda? No byl, no já jako bohužel byl. A proč se to stydíte? Tak je to takový to. Pro? Já to nechápu, ale já je to jsem teda jednou jsem měl samý až 4 z biologie, protože když se mě zeptala paní profesorka, kde je nejcitlivější místo na těle, tak jsem jí řekl, že já nevím, jak u ní, ale u mě mezi nohama, ona to byla rohovka, že? No ale rohovku to má jenom ona zase, ne? Nevím, no, bylo to něco nevětší, já jsem říkal, no tak jako to... To je jasný, ne? A ona tvrdí, že rohovka? Hmm. To se určitě neplo. To měl možná jenom svůj... Má děti ona? Jo, má. Brejle má tutovi asi, ne? Brejle má.
jako občas si ustřelíte ještě něco, co je jenom vaše hobby, anebo vlastně je to většina na zakázku? Většina na zakázku, akorát já jsem byl do léta umělecký šéf a studio Rubína, tam ano, jsem si vlastně zakázky dával sám. Tam jste vlastně dělali pod vaším uměleckým vedením. Tam jsme dělali třeba představení Přirození, který bylo pěkný. Jo, a citlivý. No, bylo, to jsou ti Přirození, to jsou jako ti Přirození. No Přirození, ti Přirození. A vy to... hodně kolem toho hambí takhle lítáte. Je to takový vachrlatý trošku, tak ne? Má to člověk rád, že má, píše no. O tom, co zná, když jsem jo, vám to říkal. Jo, a cvičí to s ním, jo. Jako všichni dělají, že nic a poklopec a tak, ale... Tak ráno, když stanete, tak co vidíte prvního, že jo? Je to já ne, to by jo. A jak ležíte večer, jako nebo... Vy se ráno probudíte a první, co vidíte, takhle? No ne, no tak jako... Já vidím oblohu. Jo. Já mám teda... Já mám teda normálně strop, jako no. No, ale my takhle z okna v oblohu. Jo, máte jako na střeši. Máme okna v bytě, no. To jsme si jako udělali. Doporučili nám to lidi, že to je... A světlo. No, ale tak teď už je jasný, že jste... nadanej a úspěšný. Kolik jste napsal dohromady toho všeho, kdybychom to posčítali? No já teda naštěstí na to shodou okolností vím odpověď, teď vyšla nějaká knížka o současných autorech. Ano. Kde se na začátku té stati o mě ta autorka omlouvá, že tam jsem, což je zvláštní. No, že jako, že ví, že to je blbý, ale že musí. A... Nelze vás minout. 38 divadelních her, no. 38? No, podle ní. Podle ní. No, no a... bylo by lepší, kdybych to opsal míň určitě. No. Ale ono to zase, já to zase neumím, já jsem takový jako typ hektický. Sportovní, jako jo. To mám rád, tu orientaci na ten jako výkon, no. Takže já ráno fakt vstanu a docela po dvou hodinách jako zevlování, což snad v Čechách je přirozený, tak jako opravdu začnu, no. A paní proto má pochopení, že jste doma neotravuje vás třeba, oni mají někdy ženy pocit, jste doma, že jako máte volno? No jako připadá mi to tak trošku, no. Oni tohle mají v budově. No. Nebo začne z ničeho nic na vás mluvit, rovnou. No to se mi stává ale furt. Že jo, to, no, to, no, co na mě taky. A... Prosím tě, tak ono, tady říká, ty na mě mluví, já tady něco dělám. Typický, no. Že jo? No jasně. A to jako, já jsem říkal, co, mám tady mít světlo červený? Jako vysílá se, tak, že by tam bylo přemýšlím, nebo... Já zařvu většinou, že jako zařvete, ne, no. No tak to jsme z jedný líhně, no. Já se i leknu kolikrát, ale z ničeho. Prosím tě, tak on mu to nevrátil, já vůbec nevím, kdo, komu, co. Já mám akorát blbý, že já jakoby holduju takovýma těm počítačovým hrám jezdeckým, co je tam volant. Takže já tam mám volant a samozřejmě, když prostě tam kroutím volantem, ona přijde, já nemůžu říct, pracuju. No ale na to je... Na to je noc, ne? No to já moc noci to ne. To vy nerad jezdíte? Já spím, já jezdím normálně večer, když dopracuju. Jo. No a není to divný, že se ozve auťáka, žena udělá, prosím tě, to už zase jezdíš. No. Jsi jako pracoval půl hodiny? Ne, tak je to bizarní, že ten pokoj toho dramatika, že mu vévodí ten volant, no. Co hrajete za hry? No, skoro všechny, no. Ale jako rád, já strategicky mám rád třeba. Fotbalovýho manažera? Po mě nebav, ten manažer, fotbal jako jo. Ne, ale tohle to je ten takový ten... Co sestavuje týmy sestavuje no. A prodává hráče, kupuje, no to mě prudí a pak jsou přestupní termíny a... Že ho nekoupíte, jak to pak nejde. Začne slejvat jako no s tou realitou. Bordel, jako... všichni... Já vím, že to máte rád. Jako no, vlastně jsme spolu hráli FIFU kdysi, ale... No, FIFA to byly zlatý začátky. Ne, to mám, a pak mám rád strategický. No, a válečný takový ty. Jako plazím se a když dejchám, mám rád. Já mám rád skrývačky. No, jako no taky hodně. Vykoupnu. Pingo. No, a spocenej v noční košili a... A když vyhraju, tak jdu s úsměvem do postele. Že má člověk pocit, že něco dokázal jako v tom životě. Jako. Mačke, a chvíli mě to jako to přetáhnu, že šusne něco baráku a co je? Jsou takový mocné. A když prohraju, tak to dobrou a to nic. Hele, to má hrozný doba. Tomu se říká prej zážitkové násilí. Já to mám, já když mě lidi naštvou někde, nebo tak já jdu domů a vypálím několik vesnic. Ale dobrý!